Ahoj kamarádi, dneska jsem si pro vás připravil skutečnou lahůdečku. Je to jehněčí krk, to je mnou preferované maso na dušení, krk a plec z jehněte. Na grilování až tak nezajímavý, ale na dušení je to super. Maso z kostí, hodně kolagenu a uděláme si ho na pivě. Co budeme potřebovat? Určitě nasekaný jehněčí krk na plátky, z kořici bobkový list, česnek, mrkev, cibuli, sádlo, na kterým to opečeme, mouka, ve kterým to maso obalíme a samozřejmě pivo, kterým to na závěr zalejeme a budeme podávat s chlebem. Na těchto receptech mám rád, že do toho na začátku vložíte trochu energie, jako kdybyste něco roztlačovali z kopce a ono si to tam potom samo dojede. A to je hezký. My to nasázíme všechno do terakotový nádoby, dáme to na oheň, no a pak budeme prostě čekat, až to bude hotový. A to je na tomto hezký. Takže očistím si zeleninu, abych měl všechno pěkně po ruce. Krk je nasekaný. Potřebuji jenom opucovat česnek, klíčky vyndávám. Česnek, česká bioprodukce. A samozřejmě mrkev. Ta mrkev a cibule sladkou chutí potom balancuje tu lehkou hořkost piva. Pivo rozhodně doporučuju 10, ne silnější. 10 ležák je na vaření dobrá, ty těžší piva už se tam trošku podepisují na chuti. Bývá to buď hodně sladký nebo hodně hořký. Jehněčí krk osolím. Opepřím. Obalím v mouce, pochopitelně bio. Ta mouka mi na tom při tom opékání vlastně udělá takový základ jakoby jížku a celou tu šťávu na závěr zahustí příjemně. Z kořice a bobkový list. Jsem připravený, můžeme jít roztopit hned. Jehněčí krk, dušený na pivě, s čerstvým chlebem. Já myslím, že naprostá lahoda, pohoda. Plný kolagenu, lepí se mi z toho pusa. A já se těším zase někdy na viděnou. Ahoj.